Takže ahoj, tady Lucka a ukážeme si spolu sněhovou vločku, jak se plete. K tomu budeme potřebovat bílé gumičky, modré gumičky, stav a háček. Tak pojďme na to. Vezmeme si jednu gumičku, dvakrát obtočíme, aby byla dvojitá. Budeme plést jenom v prostřední řadě. Celá vločka se skládá z dvojitých gumiček, takže nic tam nebude jakoby jedna gumička. Znovu dvojité. Celá vločka bude na 7 kolíkách. Tak spočítejte, abyste to měli na 7 kolíkách a aby takhle byla jedna gumička, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá. Tak. Teď se odpočítejte 5 kolíků a 4 gumičky. Zase si opět si vezmeme dvojitou. Ale už to začnu dávat na bok. Z boku to vypadá takhle. A ze zvrchu takhle. Znovu dvakrát. Tak, takhle bychom to měli mít jako kaktus. Tak, teď si tohle trošinku posuneme dolů a tady taky. Vezmeme si modrou gumičku a uděláme zátku, 3krát obtočíme. Na každém, na tomto a tomto háčku. Kolíčku. Každém kolíčku. Tak a teď se pustíme do háčkování. Otočíme si to tak, aby špička byla směrem ke zdi a ten konec bychom měli tak. Tak, vezmeme to z pravé strany. Odstrčíme, úplně odstrčíme modrou a vezmeme, úplně odstrčíme modrou a vezmeme bílou. Tady úplně to samé, odstrčíme modrou, vezmeme bílou. Dávejte si opravdu bacha, je to dvojitě napnuté, aby vám to nevystřelilo. Když vystřelí, nevadí, sundáme tu modrou a navyknete se to tam znovu. Tak, nejdřív se dělají krajní, potom se dělají tyhle. Takže tady nemusíme nic dávat pryč, prostě vezmeme ty dvě, tu jednu spodní, co je dvakrát přetáhla, úplně tu poslední. Tak, teď si to dáme trošku dolů, takhle nějak by to mohlo vypadat a tuhle gumičku vezmeme odsaď. Já se na to musím podívat zblízka, abych věděla, kde je. A mám ji. Na tuhle gumičku si dávejte teda obzvlášť bacha. Já to tedy ještě radši projedu. Tak. A zase vezmeme tu ze spoda, jako tuhletu, jakou jsme dávali první, abyste to viděli z boku.
Tak, teď přijde ta lehká část. Vememe třeba tu tušku a chytneme takhle vlastně tu první, co jsme dávali, tak ji chytneme takhle z boku a začneme táhnout. Komu by to nešlo, může si tady jako já pomoct háčkem. Tak, takhle nějak by to mohlo vypadat. Tak, a teď jakoby to uděláte 6krát, klidně si to video přetočte zpátky a udělejte si to podle návodu. Takže 6krát a opatrně na ty gumičky. Tak, takhle nějak by nám to mělo vypadat. 6 vedle sebe kousků. Jestli nejsou stejné, to nevadí, pořádně je srovnáme. Tak, teď si vezmeme háček a opatrně všechny vločky začneme sundávat na háček. Dělá se to opravdu velmi špatně. Pozor, ať vám nějaká gumička nesklouzne, hnedka by se rozpletla vločka plus vločky. No, tak teď mě sklouzly všechny 4. To nevá. Aspoň doufám. Pokud se mi to nějak rychle nerozplete. Tak. Zachránila jsem to, mám to takhle nějako na háčku. A ještě jednu vločku. Tak, teď si vezmeme gumičku. Zahákneme to tady. A takhle to budeme držet 2 prstama. Tak, klidně řekněte, ať vám někdo pomůže. Mně pomáhá pan kameraman. Protože vlastně jakoby z toho hodně vyvíká. Hlavně vám to musí držet na háčku. Tak, já jsem si to opravila. Jak vidíte, je to opravdu obtížné. Držím si to 2 prstama a nesmí se mi hlavně ta hlavní gumička dostat ven. Tak. Všechny si natáhneme na to.
ještě 2. Ta gumička musí být napnutá. Tak. Teď si vezmeme háček. Nebo tužku. A protáhneme to na tužku. Tak, z háčku to můžeme vyndat. A vlastně tu tužku blíž tu gumičku blíž ke mně předáme přes tu první a vyndáme. Tak, a máme poutko. Pořádně utáhneme a teď natáhneme vločku. Tak. A vločka je na světě. Sice není dokonalá, ale to nevadí. Vidět, že to je ruční práce. A vlastně doufám, že se vám povedla. A jestli jo, tak jste fakt dobrý. Tak jo, ahoj.